Já vás vítám u dalšího dílu na hru Far Cry New Dawn a minulé epizodě jsme to ukončili v našem stanovišti a vlastně tam jsme si nabrali hlavní úkol od Thomase Rushe a máme vlastně přivést minimálně 2 osoby do našeho stanoviště a bude vlastně už ten hlavní úkol splněn. Zároveň tady ta postava je tady taky jako příběhová mise, takže jako nejsem si jistý, jestli v příběhové misi se dá navázat na další příběhovou misi, no ale já úplně jako moc nevím. Každopádně musíme minimálně 2 postavy tam prostě přivést, jednu už jsme přivedli, konkrétně byla někde, nevím, protože ji v seznamu nemůžu najít, takže co já jsem pochopil, tak ty postavy, které vlastně jsou na mapě, jako je tady ta a tohle, tak ty postavy si nemůžete přivolat. Nemají jako nějaký speciální schopnosti nebo tak. Jsou to prostě jenom nějaký žoldáci, který tam jako s náma jako budou a budou takový jako stavební kámen na to, aby jsme se jako mohli tady od toho odrazit a nějak pokračovat dál, nebo jestli Thomas Rush potřebuje nějakou jako silnější podporu tady v tom stanovišti, nevím. Každopádně teda osvobodíme tady toho Beana, nebo nevím, jestli je to přímo jako záchranná mise, uvidíme. A tady potom už jsou poházeny ty postavy, které už ty schopnosti mají. Takže máme tady Hurka, máme tady otce Jerome, máme tady ještě někoho? Asi ne, hele. Takže zatím tohle a tady ty 2 osoby jsou nám zatím neznámí. Určitě kdyby jsem narazil na soudce, tak určitě vezmu soudce, protože to plížení to je prostě moje a hlavně má luk a tak. Neříkám, že Nana je jako špatná, ale taky jako super. Tak a tady nám chybí vlastně 2 zabití na to, aby měl náš Horácio prasečí vytrvalost. Když je sražen k zemi, postaví se na nohy bez vaší pomoci. Momentálně máme teda toto rozbití štítů. A to prasečí zuřivost, to by se taky mohla jako do budoucna hodit. Potom ochránce, ty, jo. Dobrý, na nastřílí skrze kryty a kriminál hodí 3 down. Ale uvidíme. Tady nám chybí 8 kilů. Tady nám chybí ještě poměrně dost, ještě takových 21. Tady nám chybí 19. Uvidíme. Nějak to dáme dokupy, tady ještě Hurk, že jo, co tady má Hurk, nabíjí rychleji. Navádění na teplo, rakety s RPG budou naváděné na vzdušná a pozemní vozidla. Potom tady ten otec, ten hází molotovy koktejly, když bude mít 15 kilů a jo, a vypadá to, že má brkovnice jako standardně. Takže používá zápalné náboje, potom když bude mít 40 kilů. No, tady potom, kdo by s tím počítal, že má neomezenou munici, je jistota, že nepoužívá výbušnou munici. A chcete-li být těžší, dejte přednost pohybu po vlastních předvozidly. Když u sebe budete mít soudce, zvířata na vás nezautočí jako první. Aha, takže jako budou útočit, ale nezautočí na nás jako první, ale na ní nebo na něho. Nevím teďko úplně, co to je za pohlaví. A potom drsný rozsudek, soudci na svůj cíl střílí 3 šípy najednou. To by bylo super. Tak jo, nebude to nějak okecávat, jdeme na to. Jinak vyrobil jsem si novou zbraň, protože tady to má i tlumič, ale zase je problém, že nemá takový dosah, no. Že prostě není to úplně jako na dálku jako odstřelovačka, ale uvidíme. Na headshoty, na tichý headshoty by to možná mohlo stačit. Tak, nalezená nová postava. Já to tady ještě tak nějak jako prohledám. Tak, jedna páska. Druhá. A hodila by se někde ještě poblíž třetí, co?
A. Třetí, super. Tak jo. Oh, thank goodness. You're so nice. I'm Bean, creator of Wikibenia. You know, your one-stop shop for maps and intel. Wikibenia, just the tips. But here's the rub. Wikibenia is in danger. My key assets are all gone. Intel, maps, you name it. Now my business plan is missing too. But I know who gave me the shaft. My employee Richard. He's got a real bad gambling habit, always playing crazy eights with those highwaymen and losing his pants. He must have hidden the plan somewhere for safekeeping, else they just take it from him. They're not very nice or respectful. His usual gambling place isn't far from here. If you spook him, he'll run and lead you right to his hidey hole. I'm sure of it. I go, but I've got bad knees and lungs and eyes. Anyway, please get my business plan back. If you reach around my back now, I'll reach around yours later. That's a Wikibenia promise. Okay. Tak, dostat se na farmu. Teďko nevím, jestli mám mít pěšky, anebo jet s autem. A my jsme sem přijeli autem, že jo? A jo. Ty vole. Co se mi motá pod kola? Tak. Tak, toho nechám tobě. Tápečka už je docela daleko. Jaj. Já nechci, aby utíkal. Nazare, chyť ho. Asi nechytí. On se nás bojí. No jo, já se snažím. Příliš daleko. Ježišmarja, do čeho jsme se to navrtali? Já bych potřeboval nějaký dopravní prostředek. Nebo něco. Aha, on je až tady. Konečně si zastavil. Aspoň že tak. Okay, yes. I lost my clothes in a game of cards. Ha ha ha. I have a problem, all right? I didn't mean for things to get this bad. I was one of Bean's scouts, and I thought that since the highwaymen travel so much, they'd be a good source of information. They said they'd play me for it, and before I knew it, I'd gambled away all of Bean's assets. The only things I had left to offer were the clothes off my back and Bean's business plan. The plan's in my secret stash. In a little bunker, just over the hill there. I promise, I'll never gamble again. Help me! Oh God, please help! Jo, co tě tak vystrašilo najednou? Nezabijte ho, ještě ne, ať ho zabije můj děvočák. Kráňák se moc k tomu nemá. Ty vole. No tak. Tak, konečně. Změna schopností. Teďko co bude zvedat bez naší pomoci.
Everyone get ready, here it comes! Tak, budeme tady schovaný a uvidíme. On by se s nima měl poradit, ne? Tak, dobrý. Mně přijde, že ty zvířata jsou nějak, nebo celkově ty, jestli sem někoho přivoláme. Co je? To je dole? Když si sem přivoláme tady ty, co nám tady jako de facto mají pomáhat, tak jsou nějak méně agresivní a... Ježišmarja. Ty už jsi dole byl, jo? Jak to tam vypadá? Je tam bezpečno, není tam bezpečno? Ona mi to stejně jedno. Tak, vážený pane Richarde, vaši žádost o spolupráci s Vicky Bainey byla přijata, stáváte se taky jim prvním zvědem, což je veliká čest, a odměnou za práci vám bude jedno jídlo denně, odměna může růst uměrně na nahromaděním prostředkům. Nezapomeňte, že mi pomáháte splnit sen, o kterém snil již můj otec, a váš přínos pro tuto společnost je zcela nedocenitelný. Děkuji vám, buďte hrdí a pamatujte, že ve Vicky Bainey si všichni pomáháme navzájem, s úctivým pozdravem Bean, ok. Tak to tady rychle vybereme teda. Tak, to je asi vše. Oh gosh, is that how my voice sounds? Over. Wait, no, not over. I wanted to tell you I had to relocate, but by my estimate, I'm closer to where you ought to be. Head south, I think. You'll find me. I know you will. Tak, počkej, tam je zase někdo, kdo nám pomůže odhalit nějaký kus mapy. Já nevím, co to bude, jestli to bude stanoviště nebo další postava na mapě. The cult never reclaimed their old convent, and now the highwaymen must be turning it into a base. I saw them storing up a lot of ethanol. To je stanoviště. You could really use that shit. To nevadí, hele, takhle postupně se nám všechno odhalí a budeme mít aspoň co dělat. Tak, hotovo. I clap for joy, but my daddy always said that was for clowns and babies, and I'm neither. Remember I mentioned the reach around your back? Well, I'm gonna set up Wikibenia HQ and Prosperity starting now. I got scouts collecting hot tips, and I'll get maps again. And well, you'll see. With my business plan, Wikibenia will go global. Just like daddy always talked about how it was before. Everyone will help us and give us donations. It'll be great. I'll see you at Prosperity soon, right? Right. I can't wait. Well, have a nice time until then. Tak, to bychom měli. Teď bychom teoreticky měli jít do našeho stanoviště. Počkej, on tady co? Z
zasáhnete specialisty 2, vylepšíte prosperity na druhou úroveň. Takže to teda uděláme. Použijeme rychlé cestování. Vylepšíme si to na úroveň 2 a potom bychom měli teoreticky být schopni vylepšovat ty ostatní věci, co tam máme. Na úroveň už 2, teďkon to bychom měli mít všechno na úroveň 1. Tak, on už je tady. V kartografii teda nahoře je. Já už to asi chápu, ale ona je tady na zbraně. Jo, takže každý potom má svoje stanoviště. Jestli to správně chápu teda. Asi jo. A tamhle je další nějaký asi hlavní úkol, nebo teďko nevím. No, jdeme za Tomasem Rushem. Ne, nejdeme vlastně. Ten je tady. Takže, co nás to stojí? Požadavek zařízení splněn, požadavek specialisty splněn a Tomas Rush taky splněn. Just getting started. Get it while it's hot. Stuff that smells this good won't last long. I will take that as a compliment. Mom thought it'd be a good idea to have a little dinner for everyone to boost the morale. I'd say it's working. We all need a little downtime. Except for her. She's got no quit. Don't expect that to change. Can't remember the last time I hosted this many people. Might have been when I told the whole town I was pregnant with you. They're all so happy for your dad and I. It's not perfect, and there's still work to do, but it sure is nice to have something to be happy about again. I'll drink to that. We wouldn't have any of this if it weren't for you. Now come on, go grab a drink. It's long overdue. What the hell? It's them. We need to get the kids inside. Come on. Oh no. You better put those down. Scared of kids. Carmina! Everything's gonna be okay. I'm sorry, I just don't like it when people lie to little kids. Why are you doing this? Because of your hero here. Until you showed up, everything was running smoothly, but you... You've become a fucking problem. Taking from us, throwing everything out of balance. I think we should just kill him. No. Hold on. We don't want any martyrs here. What we want is to make sure everyone understands that your help is a curse. Every person you help, every child you inspire, every settlement you build, we will take from you. And when you've got nothing, we'll come for you. Don't drop it. The only currency in this world is power. You made us look weak. That ends now! We're gonna take everything that you hold dear. Starting with your home. And if we can't take it, we'll break it. Don't be here when we come back. Come here, come here. Oh my God, oh my God. Come on, it's okay. Now it's okay. It's okay, let's go inside. Let's go. Too damn hard to run away now. We don't have any time to waste. The highwaymen break down our doors, we're finished. Tak, co teď teda? Za kým máme jít? Za vámi? The highwaymen can come back any second. Carmina filled me in. There's no goddamn way we're letting the highwaymen take what we built.
Now they're gonna come back with everything they got. Good. We're gonna make them regret it. We don't have a lot of time to get into a position where we can fight back. So we'll need to know exactly when those bastards are coming. I've sent a scout up ahead. They see any trouble, they'll send a warning. That'll give us enough time to prepare. I'd feel better if you went to check on them, Captain. Make sure they're ready. Because there's no room for error. These walls fall, we fucking fall. This place is looking better and better. Thanks for all your hard work. Tak, okay. Takže tady to je jakoby další úkol. Dostaňte se ke Zvědovi. Tady se to nachází. Ani ne tak moc daleko. A zároveň i můžeme vlastně chodit kam chceme. Že jo. Tak, tady je co teda? Mohli bychom se kouknout na to vylepšování zdraví. Akorát to je kde? Věcvikový tábor? To tady asi nebude. Ježiš, kde by to tak mohlo být? Ošetřovna, hele. Asi tady. Sakra, je to strašně drahý. Tak nic. Tak počkej, ještě se koukneme do deníku, co bychom tak nějak ještě mohli udělat, ale asi to je tak nějak zatím všechno. Tady je potom ještě další nějaká osoba. No, koukneme se na tady to. Asi to vezmeme s krátkou. A nebo možná ne. Motorkové skelese. Proč ne? Be ready. Can't let them down. All's quiet so far, but they could show up any minute now. I just hope I can warn everyone in time when the highwaymen show up. We can't afford to lose. Shit, it's them. Get back to the others. Go. It's Rush. Sakra. Proč jdeme jak posraný to? Tady jste. Hey,
To je tak super tohle. Uhni ty vole, debile jeden, hnusnej. Dělej. Takhle se to dělá. A oni už jsou i tady? To snad ne. Já to tady bráním. Tak jo, testa. Jsme to zvládli. We lost a lot of people. The wounded are in bad shape. If twins come back, we can't stop them. There's nobody left. What about that group in the north, New Eden? Is that a joke? I've seen them in action. They hit the camp I was being held at one night. Just two of them took more bullets than is humanly possible and vanished into the forest. The highwaymen call them ghosts. But I know what I saw.
Those people were doped to the fucking gills. We need what they have. You realize we're talking about going to Joseph Seed, a man who terrorized and brutalized our family for years. But that was before. He's left us in peace, Mom. Whatever happened in the past is the past. Stay out of this. We need help. If we don't get it, we're all dead. A deal with New Eden is a deal with the devil. It's the only one on the table. Whatever they have, whatever their secrets, we need it. Backs are against the wall. Find out what this Joseph has. I'll patch things up here. If he ever shows up here again, you come straight to your mom and me. Do you understand? I'm hungry. He said we have to find food wherever we can. Yeah, but we don't take anything from him, not even food. Why? Because we knew that man before you were born. He did some very bad things. He hurt your dad and tried to hurt our family. Hey, you see him again, you run away as fast as you can. You hear? Go on inside, honey. She's got to learn. We do not accept help from the pagans. Tak, já tady teďkon vokradu tady. Počkej, co to tady máte? Jo. Aha, pohřeb. Tak, jsou tady ještě ty mrtvoly tady všude? Ne, oni zmizeli, jo. Měli jsme je obrat, tyjo, když tady ještě byli. Do prčic. Takovýho materiálu tady mohlo být. A teď je to pryč. No tak aspoň, že teda nám všechno zůstalo. Já si doplním munici teda. Teďko nevím, kde je munice. Vypadá to, že tady. Ne. Jo? Ne. Jo, to je tady. Tak, doplníme všechno. Za killčo. A... Jo, ještě nemůžeme vyrábět zbraně na třetí úrovni, ještě potřebujeme docela dost lihu. Asi tady tím bych začal, protože zbraně na úroveň 3 se budou sakramensky hodit. A tady to budeme muset teda ukončit, takže ještě se teda podíváme na mapu. Kde je teda další hlavní úkol, ten je až tady? Ne. Počka, deník. A když se kouknu na tady to, tak je to teda kde? Ono mi to ani neoznačí, kde to je. A počkej, už jo. Tady tím směrem. Ta šipka ukazuje až někam úplně do bž. Ty vole, až někam. Říkám, že do bž. A tady dokonce začíná nějaká ta divná mlha. Nějaká zelenomodrá. No, takže bychom mohli ještě nejdřív ty osoby tady tak nějak jako si získat na svoji stranu. Nejdřív bych to asi možná viděl semka. A ještě by se úplně strašně hodil to rychlé cestování, no, ta expedice na úroveň 2, protože to potom můžete dělat ty výsadky ve vzduchu. A je, počkej, už to můžeme mít. Odemyká rychle cestování na lokace. Počkej. No, zkusíme to.
Tak, odemyká vzdušný výs... Jo, aha, počkej. Vzdušný výsadek je až ta třetí to. Ty vole. To je jedno. A máme odemčený teda na lokace. Rychlý cestování, takže... To se tak nějak už připravím sem a my to teda ukončíme. No, tak dobroš. Takže určitě děkuji moc za sledování. Určitě dejte... Ježišmarja. Co je? If you can't find some, it'll go a long way. I'm sure the folks here will appreciate it. Tak jo, se nám teda zobrazila další mise teda. Yes. Tak jo, tak ještě jednou, doufám, že už bez přerušení. Takže ještě jednou děkuju moc za sledování, že jste koukali od začátku až do konce. Určitě nezapomeňte dát like, koment, určitě odběr i se zvonečkem, aby vám neunikly další moje videa. A uvidíme se teda v dalším díle, tak se zatím mějte a čau.